Duben lidi, já kdy u další videa s Orkmas Die 2 jsem tady s Goodbeerem. Ahoj, ahoj. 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 A už je to druhé video a dneska jdeme na mapu Tunnels. Dnes jsme tady to dohráli teda na dvě lepky offscreen a můžeme se na to vrhnout. Už jsem to pustil, tak to taky pust. Jo, už na to. Jinak dal jsem si hrozně cool skin, co za chvíli uvidíte. Aha, jsem pan Dýně. No, Stasinska zase, jsem se zapomněl slumit. Jo, no. Okay. A já zase jsem tady tu zbraně, to nějaký spike trap, takže... Takže asi kam jsou tex? Do Prahy. No. Rozbil jsem ti dýni. Nerozbil, ona je moc, ona, jaký má sváž ze předu dobrý? No docela to jde, není to úplně nejlepší. Co děláš tady? Ty jsi taky nějakou dýni na hlavu. Já nechci dýni na hlavu. Proč ne? Budeš moc koukat na Endermany potom? To je fakt no. A to se vyplatí jak svý. No hlavně fork má zdá, že? Tak určitě. A tady bíde můžeš točit to? Let's begin. Jo, to tom. To zvolil dočilost. Iro jenom mě. Pomoct. Já stav zase jenom ty na vejšku. Tak, to je to. To se zbírem vykloumal, ale jsem takhle jako střílí. Tak on to střílí až tam, takže on když to bude střílit, tak to bude stříkat ke mně a budeme se to navzájem kamerovat. Nevím, nevím, myslím. To letí až na toho stranu, budu to si držím jako tak myslím. Proč myslíš? Nevím. Pak by ti stačil vlastně jenom na jedné straně, že jo? Pravda. A ne, tak mu jde o to, že na té mojí straně budou aktivovat ty moji. A na svojí to potom letí. Když potom zbož ty svoje na zemi a jde tam jenom zbož. On řekl mami? Čili nemůžu skákat dolů, že jo? Jo no. Dobrý, já. Pro jistotu. Tam máš i ty její potíky dole. A proč tady máš tyhle? Protože to stejně nedoletí na druhou stranu, to je jasný. Ach jo, mohla být srát. A už to vlastně zmínil. Time to die. Ty zase jde to přeskočit? Oh. Jo. Ty dokážeš to přeskočit jako já? Oh, this nevím, asi ne. On tam potom jde. Nikdo kuče dolů. Vyjde. Nikdo není, co kesáš? Není, ale já jsem tam dělal. To by oni nejde o tolik. Jste já pokrvím snad? Aha, jak to můžu. Tak jo no, koukně, už já tady mám prostě víc co postavený, krásně. Tohle jsem asi nevychytal, co tam prostředí na to. No, to je. To bylo dobrý, kdyby se počíval ta prodávat ti to. To bylo hrozně dobrý, jo. Když ho budou zobou sram, no jenom to je. A nebo potom až časem od toho. Není to spadlo dolů? Ne. Ty jsi udělal na mapce, ne? Asi. Něco tam hrálo u tebe. Tohle? Jo. To je to, jak si děláš kamarádu. Jo. Tohle, bro. Máš strana už bude down běž, to je. Už je down. Dobrý, pojím, to tomu zvládám. Já už jenom všechno nechci. Hej, pojď to zkusit přeskočit, si to přeskočíš. Těžko. Co moje paní Dýňa to umí? Moje ne. To musíš sprintovat, víš? To si jak? Shift. Aha. Jako v celé. Ne, tohle má nějaký krátký nohy asi moc. Tady máš, ty nevidíš, ty skáčeš přes plot, ty musíš skákat tou dírou. No dík jo, dík. Jako tady? No, já jsem poklej ve zdi, ty, já jsem dole. Počkej, já to nemám pasti ještě žádný. Kuky, jak se vypadám já zase, jako, kde jsem tak... Step right here, children. Já radši asi něco možná dám i sem, takhle. A je to, ale já nevím, já se tím budu stavit tady. Jen tak, kdyby náhodou něco prošlo třeba. Kdyby náhodou. Tak, nice tak. Jsem velice zodpovědný. Už jste něco velkýho.
zatím vlastně nemáš taky. Máš? Už mi běží jaký. Ty jsi tady ten golem. Jsi rozpojen na další dva golemy. Ty už se dají zabít. Kouži. Jde ve čkáče dolů a žijou. Už tam běžím skoro. Já to vidím, netrašuji tam nějak. To je zabrý. Oh. Vaš, tam máš to, který jo. Už začíná být trochu masakr, viď? Jo, dobrý, já jsem zdal toho golema, kámo, takže tam povraždí, jak se jí říká. Podle mě to nebude, pokud někdo zabiju. To ho nezabíjí, ne, když on to tam ničí. Já srandu, ne, to je vlastně. Já na konci zabiju. Jak mi to končí, byl na to, že ho musí zabít stejně, bude. No to jo, ale on vymlátí ten zbytek, že jo, tak protože ničí ne. Bíre, jsou tady! Kde? Prostě. Je tam. Ty to sebe muset nějak povychytat ty pasti tady ještě. Skoč no, tak. No má to tady také zaplácám. Zbytek bude kavrovat vláček. A bude to, haha. Myslím, že no, tam pojede ten vlak, když bude jakém pojezdit. Já zkusím oni naskočit třeba. Najde mi to. Nebo by to dobrý, takový okružní. Co to bylo, Bíl? Jsi sleknul nebo jsi skrknul? Co jsi řekl? Jsi se sleknul nebo jsi skrknul? Jsem... škrknul možná. Možná. Slyši ty toho velkýho umě, ale já ho zapěl. A budu to tady. Ty bys mi taky otočil jednou. Může... So pleasing. Tohle. Vypadá Guskar tamhle ten borec. Ten vypadá Guskar. Který? Takovej ten modrý. Takovej zeleno modrý. Tak. Už koho myslím? Nevím, zvolím, že jsem dvě nepodkladil. Já jsem Guskar. Tyva, jo. Jsi pokojoval, jo. Tom tanečku. Oh, Umbregens. Jenom na jednu lepku, jak to? Jak to? Už na nic neprošlo. Oh, dostal jsem nějaký avar. Healing trinklet. Pasiv slowly regains health. Jsem kouknul schválně na ty. Do spellbooku. To jsi určitě velký zbraň zase. Já jsem si ještě nevylepšil. Ty vylepšíš jako to defaultní zbraň? No jasně. Premier attacks deal extra damage to charge your charmed enemies. To je na nic. Full change premier. As a large radius. Ej, co to znamená briefly brief? Jo, takhle, ok, dobrý. To je to briefly brief, nevíš? Brý co? Briefly. Briefly bleed, asi že krvácí nějak, ale no, briefly si nejsem jistý úplně tím písnou. Na tady mám vychtávku, že to? Já si na to dám knockback, budu jako Minecraft počkej. Že to, že jakoby jak se přetáhnu na svou stranu, takže to vydrží díl a když mu to zmizí, tak dá damage nějak do okolí větší ještě. No, tak já myslím, že jsme to mohli ukončit, takže no, se tam video líbilo. Věc něco? No, taky doufám, že se vám líbí určitě. Budu rád, když zanecháte like, koment nebo odběr, protože nás to podpoří v naší tvorbě. Mám taky založený Facebook a Twitter, takže se můžete podívat do popisku videa, jsou tam odkazy a pověc něco. Tak se zatím mějte a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj. Čau.